Takže zahájím na tiskovou konferenci, požádám první trenéra hostu Alinoviče o hodnocení. Oh, we were knowing that we have against this opponent like Rostov to play 40 minutes maximum concentration. Proti soupeřům jako Prostějov nám nezbývá nic jiného, než hrát 40 minut maximálně koncentrovaně. We fall down in the last 3-4 minutes because we have less player in rotation. Padli jsme v posledních 3-4 minutách utkání, protože jsme tu rotaci měli uší. And of course of this my for this stupid move our player Vitor Nikolic and he got technical and the game was decided. A samozřejmě i kvůli tomu pohybu hráče Nikoliče, který dostal technickou chybu a to pomohlo tomu výsledku Prostějova. And for sure what does today showing to us that before the game we didn't believe that we even play with this roster. That was the problem in heads of my player. Co to ovlivnilo, byl faktor, že při utkání jsme dostatečně nevěřili, že jsme schopni s Prostějovem hrát a to částečně ovlivnilo to dnešní utkání. Tak, děkuju. Prosím. Jsme rádi, že jsme vstoupili do sezóny. Vítězstvím USK se nedalo podcenit, víme, jak umí hrát rychle, nebezpečně, Pešter už vyzeral velkého hráče, stejně tak Mareš, do toho Krušič s Nikoličem jsou dominantní postavy toho týmu a hrají to velmi organizovaně a my jsme tam mnohdy neměli sílu zastavit hlavně Krušiče pod košem, který tam dominoval, jestli po pick and rollu a nájezdu Feštra dostal balón a zakončoval, nebo si udělal sám pozici jeden na jednoho. A co bylo hlavně frustrující, tak jeho doskoky, kde jsme taky prohrávali. Naštěstí jsme měli dostatek střelců venku a tím jsme ten zápas zachránili. Byl to tam těžký zápas, myslím, že jsem musel být nevhodný do konce. Já doufám, že už budeme hrát jenom líp, určitě pasáže, ale když jsme si vybudovali 13-bodový náskok, za chvíli jsme ho ztratili, tak tady ty vlny, ty se nám samozřejmě nelíbí, ale na to musíme zapracovat, aby jsme to drželi. Možná, že to bylo větší rotaci hráčů, kterou jsme zkoušeli držet tempo, tak tam se ten výsledek propadal. Hráčem utkání Tomáš Mrviš, který na druhé půlce dal 4 trojky, tím bych řekl, že nás dost uklidňoval. Tak. Dotazí prosím. No. Jedna věc je soupeřův pivot, který opravdu hrál výborně. Na druhou stranu přece jenom se té obraně asi ukázalo, že ještě tomu týmu něco chybí. Jako, tam některý ty odražené balony, kluci nevěděli, který k tomu má jít. Tam to musí všichni samozřejmě. A nešel tam nikdo. Nešel tam nikdo, ale byli jsme menší. Jo. Tam to se těžko jako, že někdo hlavu větší a má ty kila, ty lopty má vysoko, stojí tam v dobrém postavení, má stabilitu, tak tam se těžko. Ale je fakt, že jsme tam prováhali pár balonů, které byly na zemi nebo ve vzduchu a mohli jsme tam jít důrazněji, protože byli jsme pod naším košem a tam ta razance měla být, ale nikdy nebyla. Měli jsme problémy, samozřejmě Nečas měl 3 fauly záhy, takže to bylo na Tomancovi se Šteflem, který se necítí úplně, máme trošku problémy s nějakým nachlazením v týmu, takže jsme tak hráli jako
jestli to vůbec vydržíme na některých pozicích. Naštěstí z toho určitě toho důrazu tam mělo být v té obraně daleko víc. Současně se ukázalo, že opravdu ta obrana je důležitá, protože v tu chvíli jsme si v některých pasážích přestali ne ani tak věřit, ale přestalo to jít při té střelbě. USK otočilo a najednou jsme chvíličku nevěděli, co s tím. Tak to bývá, je to rychlý sport a to, že hrozí že jo, na tom malém pivotu na čtverce je tam ten Nikolič, který umí vystřelit, je to zkušený hráč, umí podat balón, umí si vyhovět s tím krušičem, který pořád zaujímá pozici dole nebo staví slonu a roluje dolů. A na křídle je Mádeš, který čeká na to, aby vystřelil nebo najel do protipohybu. Ta situace je složitá v momentě, kdy tam je tak dominantní pivot jako Krušič předvádí. Takže ta obrana to je těžká, my jsme chtěli vypouštět určité hráče, ale někdy jsme na to měli odvahu, někdy ne. Pane Šebe, jestli bych mohl poprosit na hostujícího trenéra, přece jenom minuta a tři čtvrtě do konce, minus 7 bodů, s tím se asi ještě dalo něco dělat, kdyby já nevím to technické. 1:45 seconds to the end of the game, we were down 7, was there any chance to, make any change of the game? No, because before only that was obvious that we before already a couple of minutes, we fall down totally, too many mistakes. We just start shooting, and that was. Bylo jasné už o něco dříve, že to nejspíše nedopadne z mnoha důvodů. Za prvý jsme začali hodně ztrácet míč, za druhé jsme zbytečně stříleli a dostávali jsme se do takového začerveného kruhu a můj dojem je ten, že se rozhodlo už o něco dřív. Právě pod tíhou těch. It is just one important, the most important data is turnovers. We have 21 turnovers. Cannot play even close with 21 turnovers. To ta nejdůležitější statistika, která mluví za vše, jsou ztráty, kdy jich máme 21 a přestože jsme hráli takhle vyrovnané utkání, tak s 21 ztrátami se těžko vyhrává. Děkuji. Prosím.